Můj duch, sestro ticha, ty s čelem podzimním, jeseni skropená pyhami rusími, k tuláckému nebi tvých očí andělských, tryská ze dna zahrad melancholických, vodotrysk věrný k azuru vzlikající. Říjnovému nebi, jež jasné, bledolící, mlčky se zrcadlí ve velkých bazénech. Na jejich hladinách, v agonizujících snech, listí sem snesené rýsuje chladné stopy a dlouhým paprskem jde odlesk slunce žlutý.